Když to vezmeš, tak co se slibovali v odrazu těch týče, trailerech. tak vlastně odrazy byly víceméně už Duke Nukem 3D, že jo? No Tam jasně. si měl možnost dívat se do zrcadla a opravdu si ho tam viděl, byl tam. Jo. A jako když to člověk veme kolem a kolem, co oni slibovali, to, že když bude někdo zraněný v autě, tak ho můžete vytáhnout z toho auta, prostě dát mu nějaký ošetření, skřílet skrz dveře auta, přitom být za ním skrčenej, jo, a podobné věci. A to všechno slibovali a ukazovali to v live action, to znamená jako v tom, co už mělo být naprogramovaný ve hře se stejným To prostě, oni naslibovali možná ještě mnohem víc, než naslibovali v jakýmkoliv Assassinovi. Aby jsme se vrátili k tomu Assassinovi, co byste chtěli za historické události nebo doby v dalším příběhu? Ano. Za hysterické události? Historický, ty hysterický. A nebo to je jako co, že budeš brečet na hajzlu? Kámo, umíš si to úplně prostě představit. Assassin's Creed 16, Shit Wars. A víceméně celý to prostě buduje o tom, že ten frajer, který se má jakoby vracet v čase k nějaký tý svojí postavě, tak prostě bude brečet na hajzlu a nebude vědět, co má dělat. Ano. Celý Assassin's Creed bude, že to týpek na hajzlu úplně světej, víš co? A všechno se stalo. A teď si představ jenom takový ty uhybný manévry, aby na tebe nepřišel šéf, tak prostě zvednout nohy, přelíst do druhé kariéry. Ale okej, dobře, historickou nebo jakoukoliv událost, kterou bych chtěl, aby v Assassin's Creed zobrazili. Haha, nice. Assassin's Creed Trainspotting. Hele. Nevím, jak, mně by se líbila první nebo druhá světová válka. No to taky. Ta je pokrytá v komiksech, ale uvítal bych hru o tom Rusákovi. Taky bych si dal Assassin's Creed Cold War. Možná teď ještě válka v Iráku. Já bych, co bych opravdu docela ocenil, tak to je středověk v Evropě. No tak na to máš jako spoustu ale jiných věcí zase. No jasně, já bych... ale... myslel třeba skotský války. To mně přijde, že tam jako není moc co. Já bych tak jako, víš co, nepokojů tam bylo poměrně dost. Pak už akorát záleží na tom, ze které strany to vezmeš. Jestli to teda vezmeš za království nebo za Skoty, že jo? Já bych bral 100letovou válku, aspoň bychom si projeli pražskou defenestraci. No, první část. To by mohlo být taky dobrý. No, myslím, že ta Praha by se perfektně hodila jako na Assassin's Creed. No. Jak architekturou, tak rozestavením ulic, že jo? Dost možná by jako bylo ještě zajímavý vlastně římský období Cezara. Taky. A možná i před ním. Možná by šlo celý středověký Řím. Jako starý Řím, prostě... Problém je... Ne, problém... že zabiješ Kaligulu, jo, nebo... Jo, třeba, ne, ty si... Problém. Ty brute? Tohleto je... No, přesně tak. Není tohleto, ale... To jdeš moc zpátky. Tady nevznikla ta organizace kvůli... Takže máš jedno, jak zpátky půjdeš. Tam už je to úplně jedno. Jim je to fakt jako ukradený, tak jako když půjdou moc zpátky, tak řeknou, ježiš, my jsme tady našli hele další listinu, která dokazuje to, že ono to bylo vlastně ještě o 150 let dřív. Jako tohle z toho Ubisoftu fakt problém nedělá. Víceméně, ber to tak, že vlastně poslední díl, že jo, ten Black Flag, tak no, není to poslední díl, ale prostě Black Flag je víceméně založený na tom, že oni se snaží dělat film, který je prostě autentický ze života pirátů a ty prostě akorát prohlížíš život těch pirátů, aby si ho mohl prostě zachytit do toho filmu, pokud se nepletu. No. Tada! Jo, takže prostě, jo, můžeš chtít zachytit římský život. Fucking plot twist. Nebo mi někde část toho příběhu unikla, nejsem si jistý, ale... Piráti z Karibiku 8. Black Flag. Black Flag. Ale uvítal bych film ohledně Assassin's Creed, no. Hele, Black je buď strašně světej, anebo strašně nasranej. A nebo zrovna kouká na něco jiného, fagot. Nevnímá, takže je světej. Mně to nedalo, já jsem si na Wikipedii vyhledal 100letou válku a já jsem to úplně posral.
Jsem si spletl s 30 letou. Pardon. Kolik let trvala 30letá válka? Máte 30 sekund. 30? 30? Ano, to je správná odpověď. Hnidopich. Knihomol. No, jako Hele, já těm přemýšlím- rebootům, tak podle mě jako hodně dobrý reboot, tak byl Tomb Raider. Jo, ty Tomb Raider kráso, byl ne, hodně asi. dobrý. To jsem, opět měl jsem to štěstí zahrát. Jako nemyslím ten Tomb of Light Guardian. No. Já vím, který myslíš, ty myslíš, jak uvízla na tom ostrově, že jo? No, to bylo skvělý. Chvíli jsem si připadal teda jako ve ztracených. Měl jsem tu možnost si zahrát, měl jsem tu možnost to dohrát a nelituju. To byly opravdu dobře strávený 4 hodiny. Ale já jsem to prošel za nějakých 16, možná 17 hodin čistého času. Protože já se strašně rád seru s takovýma těma prostě skrytejma jeskyněma a podobnýma píčovinama. A měl jsem strašnou chuť to projít tím stealthem. Což v určitých pasážích bylo fakt těžký, ale dá se to kompletně celý. Já se teda přiznám, že jsem si s tím až tolik práce nedal, takže jsem to měl opravdu proběhnutý za 4 hodiny čistého času. Ale nelituju, to byly opravdu velmi produktivně strávené 4 hodiny. No a když si vzpomenu, že jsem tam vlastně půl hodiny strávil jenom tím, když jsem lovil jednu krabičku prostě na nějakém stromě. No, A tam to hledáš se cestu. stává. Ale jako povedlo se jim to hodně a jsem teď hodně zvědavý na ten nový díl. On má být nový díl. Jo. A ten, jako už jenom ten trailer, který vypustili na E3, tak jako já jsem si říkal, ty krávo, cože? Protože Lara tam vlastně sedí u psychiatra a řeší tam s ním vlastně to, co se stalo na tom ostrově. To by mohlo být zajímavý. Že tam jsou záběry z Alp. Hele, Mimochodem, mluvě o takovýchhle hrách. Mirror's Edge 2, myslíte, že přijdou nebo nepřijdou? No tak jsou ohlášený. No, jsou ohlášený, ale už 3. rokem. Ne, teď na tak E3. to je dobře, ale že na tom stráví díl, ne jak na Watch Dogs. Už 3. rokem je vždycky na té E3 ohlašujou. No já vím, že do letošní E3 tak to nebylo nějak oficiální, ale ne. Nevím, já mám pocit, že dokonce už bylo krátký hratelný demo. No, teď bylo první video. Co já vím. A je. Je. Sayonara. Dobrá tedy. Bylo nám potěšením. Taky. Tak příště, tak čus. Čau. Naschle. Tvoje máma, the game. Flower all change. Tak je pryč, teď už se o něm můžeme začít normálně bavit. Nicméně k těm Mirror's Edge, já jsem hrál 1, dohrál jsem ji jenom jednou, po druhý už jsem to nezvládl. Nicméně podle mě 2 by byla dobrá. Je to jedna z mála her, která si tu 2 opravdu zaslouží. Já se bojím, že jako do té 2 přidají víc těch střelných zbraní a To by byla škoda. jako už to bude takovýho akčnějšího rázu, jako zastřel tamhle 50 týpků, když poběžíš, protože jinak se dál nedostaneš. Jo, protože v té 1 bylo super, že přes cokoliv se dalo dostat bez té bouchačky. Jo. A Já jsem třeba, když jsem to hrál, tak jsem pistoli vlastně nepoužil ani jednou. Já jsem je všechny prostě zmlátil, protože jsem svině. Jo, ono je opravdu jako je buď zmlátit všechny, anebo se dá prostě to obejít kompletně celý, že jo. To jo, to je pravda. Pardon, je to kleplo. To se stává v pohodě. To je ta Amerika. Už je pryč. To je ta svoboda slova, prej. Svoboda slova. Svoboda Kámo, slova. oni tě sledují tě celou dobu. Ale. Guys, you know that you can't spell steel without EA? Oh, to bylo hluboký. Yeah, like your mother's And you throat. know, How do you know? U těch And rybů, Well, let's just say I know. tak You can- jako hodně zajímavý reboot série herní celý, tak byl třeba Batman. Jestli jste někdo hráli. A myslíš Arkham City až Arkham něco? Ne, Arkham Asylum až Arkham Origins a teď bude Arkham Knight. Jo. Já mám pocit, že mám jednu z nich koupenou. A teď Já nevím, mám- která to je, ale myslím, že mám Asylum.
Jo, to je první, no. Já mám vlastně první i druhý. A teď jako se chystám koupit si Origins, který byl hodně zajímavý, ale přece jenom teď jako spoiler alert, docela velký. Na konci Arkham City umírá Joker a Origins pokračují v tom příběhu. To vím, Prostě- to vím. Což je dost jako takový... No, abych pravdu řekl, na konci Origins jsem teda jako mě ukápla slza, protože to, jak tam Joker umře, je docela šílený. Ale i bez toho Jokera se to dá potom ty Origins. Jo, jenomže teď jak je Arkham Knight, tak vlastně to pokračuje taky. A pro Arkham Knight přímo, tak spolupracujou s tou komiksou, jako s těma komiksovými režisérama a udělali absolutně novýho superpadoucha. Kompletně prostě novýho. Něco, co jsme ještě neviděli. Něco, co jsme ještě neviděli a bude to jenom v té hře. Ani v komiksech jakože to nebylo? On není ani v komiksech. Wow. Zatím. Dost možná bude Takže- po tom, co jako vyjde hra. Ale Takže si to cucají z palce. No, well, jestli na tom spolupracují s DCčkem, tak můžou. oni si to necucají s palcem, jako oni jsou... Palcem? Ani s palcem, no. Jako jsem na to docela zvědavej, protože co jsem tak nějak koukal, tak to bude vlastně super padoušský Batman. Jo, až takhle. Jo, Zajímavě. jo, jako on by měl být Já prostě možná vím, kdo to bude. to samý co Batman, akorát prostě v opačném tom, no. To by mohl být Nightwing. Ne, on se jmenuje přímo Arkham Knight. Jako Knight psáno s K? Sk. Jako rytíř? Jo. Jo. Tak to je zajímavý. Protože Nightwing byl nějakou dobu braný jako jako padouch. A No, Nightwing je víceméně, že jo, Robin původní. Původní. No, jakoby ten druhej. No záleží na tom, v jakém univerzu to bereš, že jo? No, Protože máš ještě univerz, kde vlastně Batmanovi umřeli všichni Robini. No, jasně, že jo, ale to není kanon, tuším. Tak. Když už se bavíme o superhrdinech, tak věděli jsme, že DC vytvořil super padoucha, který dostával svoje super síly z kokainu. Cože? Minut vážně. Snowflame. Pošli ho do Billy. Snowflake. To je jeho oblíbený obchodní dům. Já si myslím, Wow. Nice. A hádejte od Katě. Nebo Z Kolumbie. Columbia. Yes. v jaké době to bylo? Ale nevím. Je tady datum na tom někde? Ne. Jsem musel najít ten komiks. Jo, 1988. Hey, powers and abilities, unique psychology, superhuman strength, superhuman speed, immunity to pain, pyrokinesis and cocaine touch. Nice. Přijdeš k němu a on tě sjede. Jo, přesně tak. Tak to je Jo. vlastně, Libovka. A potom weaknesses, drug addiction, cocaine. Co? Occupation. Jak je drug překvapení? dealer. Equipment, cocaine. Wow. To je prostě No. nejlepší. Snowflame's religion is cocaine worship. Uctívání kokainu. Ne, asi. A- To bych si přečetl jak syn, komiks tyho Snowflame. Dobře, když už teda mluvíme o superhrdinech, protože to je téma, který se dá rozvinout do několika různých možností. Dokonce i dimenzí. Mimo jiné taky. Jste zastánci toho, že Marvel kopíruje od DC nebo obráceně? No to nemám dost znalostí, aby jsem to posoudil. Já mám pocit, že oboje kopíruje z mangy. Všechno to vzniklo v Japonsku, OK. Dobře. Jo, ono se nedá říct, kdo od koho kopíruje. To je jako kdybys řekl, že Samsung kopíruje od Apple a Apple, že kopíruje od Samsungu. No To je právě, pravda, ale- to je, a o to už se soudějí taky. Jo, prostě jeden s něčím přijde
ten druhý to najednou má taky. Jo. Pak to vylepší a ten první ukradne to vylepšený. Nehledě na to, že vlastně jako DC Comics Marvel vlastní jedna společnost. Že? Jo? Jo. Disney. Aha, oni je skoupili. No, Nekece, oboje. jsem ani nevěděl. Fakt, Jo, teď že je to Marvel obojí koupili Disney. nedávno a DC už mají dlouho. A nebo naopak, teď si nejsem jistý. Jo, aha, oni, počkej, DCčko už je dlouho u Disneyho, tak to potom vysvětluje, proč vytvářejí nový hrdiny tím způsobem, že rozšířejí rodinu jednoho hrdiny. Já nevím, jestli jste si toho všimli, ale to je Batman, Batwoman, Batgirl, Batboy, to je vlastně Robin. A těch Bat Bat ženských Baby. měl asi Počkej, 8, počkej. Bat Pes, prostě všechno. Batcat. Počkej, to znamená, že Batwoman je je Disney princezna? Basically. Ano. Pěkný. Nice. Ale já taky. No ale já v Disney Worldu je. Jo. No právě. Ale je to prostě Disney princezna. Musím Jo, no. napsat To je- v Disney Worldu, ať tam přidají Batwoman. To máš to samý jako Superman, že jo? Máš Supermana, kterýho máš minimálně asi 8000 klonů. Mezi nimi taky zlatýho Supermana a prostě stříbrnýho Supermana. A pak máš Supergirl, což je vlastně jiná verze Power Girl. Pak máš ještě Superwoman, Superdog, Superboy. Jo, prostě... To mě připomíná radioaktivního muže a radiáčka. Ale fakt bez srandy. Nebo třeba Martian Manhunter. Že jo, to máš taky. Má... A o tom klukovi, který si je součástí skautského projektu postavil na zahradě v Kůlně si postavil nukleární reaktor, to jste četli? Vůbec ne. Ne? To jako bez prdele, koukal jsem kdysi na dokument, jak ono se to jmenovalo, Nuclear Boy Scout. To je název, který je Nebaví. od pohledu takový nic neříkající. Připomíná mi to Fallouty. To je prostě, hele, normálně když si to dáš do vyhledávače, ten chlápek, nebo teďka chlápek, tehdy kluk, se jmenuje David Han, nevím jak to čte, a prostě v 17 si postavil na zahradě nukleární reaktor, Breeder, což znamená, že jakoby to jsou ty reaktory, které vytvářejí radioaktivní materiál, který se pak dá štěpit. V 94. jako hustý. To je dobrý. Jo, ale to je takový jako náběh na to superhrdinství a asi se nic nestalo, no. Já jsem čekal, že No. to třeba vybouchlo nebo něco takového, z něj teď jako super. Ale ne, ono když mu to začalo, tak to americká vláda podchytila a celý to tam vyklidila prostě. A oni jsou teďka zadlužený proto, protože to stálo hrozně peněz, že? No a dostal se to nějakou odměnu, třeba jedničku v té škole nebo něco takového? To já nevím. myslím si, Od že ne. scoutu dostal Upadla mu ruka za to. bobříka technologie. Protože teď jsem jak nasranej musel být, jako když prostě mu to sebrali a ještě dostal třeba ve škole za 5 kvůli tomu, že nic nedones, jo. Víš, co za to dostal? Ozáření. Nemoc Rakovinu. ozáření, jo. Rakovinu. Rakovinu levého oka. Třeba. Pravého varle. Počkej, oni ho zavřeli. To Jo, nevím. zavřeli v roce 2007. Pěkný. Jo a když, no to je podle mě typický pro Utah. Já teďka jsem v Utahu. Potom on to postavil v Michiganu, na zahradě prostě, a pak když to vzali, tak to rozebrali a hádejte, kde to zakopali v Utahu. Protože Utah je prostě jenom poušť. A já jdu hledat. Ne, Tak chlapci, mějte si tu pěkně, já jdu kopat. Už to vidíš, jak přijede zpátky do Čech, úplně zelený prostě. Amerika. Tak co jsi zdovec z Ameriky? Rakovinu. Amerika, pánové, to je, co si přivezl? Svobodu.
Mami, vezu melanom! Mami, vezu, vole, koncentrovanou svobodu. Jak bys tomu řekl jinak? Rakovina a ozáření. Pěkný, pěkný. Oh boy. Bože. You want some juice? 100% concentrated. To je rasistický, tomu se musíme vyhnout. Mluví o rasismu. OK, máme ještě něco? No, ještě s těma superhrdinama. Já nevím, postřehli jste teď někdo jako ten strašně velký boom, co se superhrdinských filmů týče? Asi jo, co? Já mám pocit, že před pár rokama to byli zombíci a teď se to prostě přehouplo, ale brutálním způsobem v ty superhrdiny. Neřekl bych, protože zombíci ještě pořád pokračujou. Jako řekni mi nějaký nový film, který teď bude. A O budou zombí? zombíci. Film určitě ne, ale pořád vychází chodící táta. Teda... To chodící mrtví, nebo živý mrtví, já nevím. Chodící táta, kámo, na to bych se podíval. Úplně, hele, zkus si to představit, jak jsou všichni zombies a on tam vaří ten crystal meth mezi tím, jo. To by bylo tak libový. Jo, ale promiň, jako to je jeden seriál, jo. Když se jeden koukneš, kolik seriál, teď který vychází, pořád pokračuje, ještě to No, ale- neumřelo. no koukni se, kolik vychází teď nových prostě seriálů, i starších, ohledně superhrdinů, že jo, máš Arrow a máš Flashe, teď máš Gotham, máš Konstantína. Ještě něco bych našel, jsem moc línej. Jsem přesvědčený, že to je kvůli tomu, že tvůrci těch seriálů došli k závěru, že lidi potřebují nový idol. No a došlo jim, že ty to nebudeš, tak jako co mají dělat? Já vím, já jsem se tak snažil. Ne, ale Oh my god, dude. Oh, je pravda jako, Do you even try, Když se- mate? když se podíváš, teďka poslední zombie film, co mě napadá, je Světová máme tu válka Z, půlnoc. nebo jak se to Ježiš, Ne, jmenuje. ne, ne, špatný. pak máš ještě novější. Warm Bodies. Mě třeba Tak to jsem radši ani neviděl. poslední zombie film, který mě napadá, tak je Legie. Nebo Babouřesky. Nebo Bobovřesky, ale to není ani tak zombie film jako film pro zombie. Viděli jste Dead Snow? Cože? Troska je dobrý režisér. Snow. Skvělý film, je to o tom, jak parta Jo, to jsou zombie nacisti, že jo? Ano, jsou to zombie Skvělý. nacisti, který hlídají poklad. Je to fakt skvělý, kámo. Doporučuju. Tak na to se kouknu. Ale jako To Warm chceš Bodies byly prostě. taky super, přece jenom jako Mluvě film o zombíkách. nacistech. Kamarád mi nedávno vyprávěl o jednom filmu, který, jehož název jsem zapomněl, ale možná to někdo z vás zná, anebo to dokážete dohledat. Film je o tom, že na odvrácené straně měsíce... Iron Sky. Iron Sky ne asi. Jo, to bude asi ono. Ty nacisti na odvrácené straně měsíce, který No, prostě jasně. přiletějí dolů v UFO. Jasně. Je to, Řekl bych, že nápad toho filmu je úplně geniální a mohlo to být natočený mnohem líp, než to Teď bude udělali. dvojka. tak Jo? no, Ale- je to indie film, že jo, takže... Mně přišlo, že to bylo točený jako, že to byla parodie, ale přitom by jsem si dokázal i představit, že by to byl hodně špatný film, jakože ne parodie. Což z toho dělalo podle mě takový zvláštní směs. Když Já jsem na to koukal a říkal jsem si, myslí tohleto vážně? A pak To- mi došlo, že je to parodie, jako, že je to myšlený jako, jakože vtip. Ale taky by to mohl být hodně špatný film. Takovýhle film je ještě jeden, vím ještě o jednom takovém filmu a ten film se ku podivu jmenuje Sharknado. Oh, viděl jsi oba? A ne, viděl jsem jenom jeden a... Hej, a ten druhý je taky fakt Ale, dobrý. ale Sharknado je jasný, vole. Jo, ale to je prostě, ale to je úplně to samý, když se koukneš na ten trailer a potom si koukneš na ten film, tak si řekneš, ty vole, tohle to je buď hodně dobrá parodie, anebo je to kurevský špatný To je- film. Jak se tomu říká, to je Poeův zákon, že krajní extremismus je nerozlišitelný od parodie na krajní extremismus. Jo, ale to je přesně ono.
já bych o tom ani neslyšel, já jsem vůbec nevěděl, že něco takového existuje, přibližně do té doby, než jsem viděl díl ze seriálu YouTubers React, kde právě reagovali na trailer na Sharknado a v tu chvíli jsem věděl, ty vole, ten film musím vidět. Na ten film jsem se podíval a nechalo to na mě asi stejný následky jako The Signal. A viděli jste Sharktopus? Ježišmarja. Vážně. Jako vážně, a hraje tam Conan O'Brien. Wow. Já si nemůžu teď vzpomenout, jak se to jmenovalo, ale to bylo zase o žralokovi, který uměl chodit po souši. A zahazoval tanky a tak. A bylo to taky dobrý. No ale to počkej, jako Čelisti na nohách, nebo nevím. Čelisti na nohách. v tom Iron Sky 2, tak tam by měly být i robotický dinosauři, tuším. To je dobrý. To Reminds už ani me, nepamatuju. další šílený film takovýhleho ražení je Zubatá vagína, pokud se to viděli. Jo, a viděl To bylo jsi ten skvělý. japonský originál? Ne. Jsi takový profesionál. Ale musím tě já ten japonský originál, ten jsi viděl. Díky bohu neviděl, Ono- prosím, osvěť ono mě. to- Ono tam to- z ní potom jako začne plivat oheň, ten démon, a pak z ní ten démon vyleze a je to takový vcelku zajímavý. Wow. To je, Wow. to víš, ono je, Chyběly mu jenom chapadla, hele. ono je takový jemný rozlišení mezi, víš co, jako mezi tím japonským originálem a ten remake. To máš jako... Já jsem to viděl 16krát, každý ten díl. Wow. That's nice. Mluvě o japonských originálech, vzpomenete si ještě někdo na nějaký další film, který byl předělaný a byl původně japonský? Já teda vím o jednom. Třeba oko. Je to 7 statečných, který je původně z Japonska a jmenovalo se to 7 Roninů. Viděli jste oko? Kruh? Ne, oko, jo, vím. Kruh. O tý ženský, jak dostala tu rohovku, že jo? No jasný. No, A pak má ty halušky a takový... No jasný. no. A kvůli tomu originálu, jakoby japonskému, se zabilo asi 20 lidí. Proč? Nevím, To stejně, protože... jako, Tak to je dobrý, no, to je jako... dost stejný počet jako u umučení Krista. Nebo je to skoro podobný jako odchod Zayna z One Direction. Jo, no. Oh, coincidence. Jahoda? Nemyslím si. Nebo když Miloš Zeman vyhrál volby, to je taky to stejný, no. Na to se snad nikdo Když jich nezabil. Tududum, Ilumináti. Náhoda. sebevražd byla asi... Nemyslím si. Je to jasný, Japonsko je iluminát. Wow! My brain, it hurts! Ty vole, budíte mi psa. Chudák pes. Je to taky iluminát. Tududum. Ah! Hej pse, jsi iluminát? No, jestli budeš dál spát, tak jo. No, je to jasný. To je... Mlčení znamená souhlas. Škoda, že ten pes na to nemůže nic říct. Úplně Haha. kdyby Umíte vstal, si představit, kdyby ten pes opravdu mohl mluvit a teď by řekl něco jako vy jste čuráci, ty vole. ne, já jsem už myslel, že vstane, vykousne si k se vytepnu a zdrhne, že jsme ho odhalili. Protože je to Mr. Pickles. Mr. Pickles! Ne, to není piko, to je cukr. Mimochodem, Mr. Pickles je asi nejšílenější seriál, který jsem kdy viděl. Je to skvělý. Já jsem se podíval asi na prvních 5 epizod a mám z toho trauma. Je to Může tak mi skvělý. někdo říct, co je ta černá karikatura, která vylejzá z té budky? To je nějaký jeho slave? Sex slave. Viděli jste Deathlock? Deathlock. Ne. A ne. To je podle mě nejhorší seriál všech dob. On je tak strašný, až je prostě dokonalej. Je to animovaná série o fiktivní metalové kapele. Nice. Mhm. Začíná to tím, že zabijou většinu svých fanoušků prostě. Animovaný série.
A určitě všichni znáte Ghost in the Shell. Počkej, a je to, ne, Ghost in the Shell všichni známe, ale je to jako cartoon, nebo je to anime? To, o čem mluvíš, To si. cartoon. Takový evropský cartoon. No. Jak se Neviděl jsem jmenuje? to. Metalocalypse se to jmenuje, tuším. Deathlock je ta kapela. Jo, no. Dr. Roxo. I do cocaine! Neviděl jsem. Jo, vím, o čem mluvíš. Nicméně k tomu Ghost in the Shell, Japonci připravují udělat z toho live action movie. Stejně jako z Attack on Titan. Z čeho? Attack on Titan. Nevím, jak je Jo, to taky. Attack on Co na to Titan. říkáte? S Shingeki mým no Kyojin. American přižvukem. Já vám to budu, jestli chcete, já vám to můžu překládat do američtiny. Já nevím, jako s tím útokem na Titan bych byl spokojenější spíš s hrou. Hele, je taková hra, je fakt Hru jsem viděl, je ale je hrozně příšerná. těžká. V browseru. Je příšerná. Podle toho, jak Browserová jsem hra. viděl, ta, kterou jsem hrál já, byla černobílá celá, jakoby. Jo. A byla kurevsky těžká, fakt hrozně moc. Já Protože... jsem viděl Attack on the Titans jako hru multiplayerovou a Aha. ve výsledku to byla prostě víceméně chibi game a bylo to příšerný. Mimochodem, viděl jsi tak Jo, viděl jsem asi první 3 epizody a pak se mi to zhnusilo. ještě je vyloženě chibi série, jakoby. Jo, oni udělali ještě jakože chibi síry. Já nevím, oni teď budou vydávat právě jako na Nintendo 3DS, tuším. Nebo už to vydali, teď si nejsem jistý. A ta hra sama o sobě vypadá úplně skvěle. A myslím si, že jako herně to může být zpracovaný hodně dobře. Jenom by to chtělo prostě někoho... Až na to, že to bude na Nintendo 3DS. Ne no, kdyby to nebylo na Nintendo. No jako kdyby Kdyby to udělali... bylo třeba na Atari. Oh, Oh, To je ano. prostě jako, to je taky Atari DS. herní platforma. Atari se, boj. Atari se, no ty smí Atari se. A mluvě o těch japonských koncovkách. A nedávno jsme měli takovou docela zajímavou debatu, kdy jsme tyhle ty koncovky přidávali k jménům našich profesorů. Neumíte si představit, jak je těžký potom se tomu profesorovi během hodiny vážně dívat do obličeje. Je strašně těžký se koukat na 2metrovýho Američana, který už normálně se teda jmenuje Joel. Mluvíš o mně? Nemáš 2 metry, kámo, s tím se smíř. Chtěl 2 metry, ne Metr. metru. Mám 1,90 m něco. Málo. Furt to Ale nejsou 2. ten člověk se Shut up. jmenuje Joel Cameron Head. A je hrozně těžký se potom takovému člověku dívat do očí, když 5 minut předtím, než přišel do hodiny, si prohlásil Headkun. Nebo Headkun? Headchan, to bylo ještě horší teda. Headkun. Prostě hlavička. Došlo to jenom mně? Prosím. A radši nic. Dobře. A přísahám bohu, že ta hodina naprosto nemohla probíhat vážně, ani omylem. Já nevím, mě dělal jako ve škole občas teda spíš většinou problém, jako se koukat na učitele s vážným obličejem. A nemusel jsem si s ní nic dělat. A co jsi to poslal? Já jsem narazil na jednu úplně úžasnou stránku, a která jako ve volném překladu se jmenuje Vem mě na další bezvýznamnou stránku, prosím. A tam je takový velký krásný tlačítko, který tě odesílá na takovýhle stránky, které jsou vlastně úplně o ničem. Aha. Ty krásopánové, je 1:45. Skoro. Co kecáš, dítě 4:45. Je the game. You little shit. You know what's the time? It's time to lose the game. To tady za chvíli budu mít.
Dej mi ještě 6 minut. Mhm. Mhm. Aha, ok. A co, viděli jste novýho SpongeBoba? Jako ten film? Ano, ten film. Ježiš, Ten musí být live tak action špatný. film. Proč něco takového dělali? Poslední film, který jsem viděl se SpongeBobem, tak to už je hodně dávno, asi je už hodně To byl ten starý. originální film se SpongeBobem. A vy Oni jsou jenom dva, ne? jediný, co si živě vzpomínám, je, že se tam zpívalo Blbej burák. A Jo, potom, blbej burák! Jo, blbej burák byl super. a potom tam oba dva vyschnuli. To je jediný, co si Jo, pamatuju z celého toho filmu. Right, zdá se, že z podcastu už se stává taková debata o ničem, takže myslím, že podcast jako takový ukončíme. Jo, no, Takže, vážení diváci, pokud jste to vydrželi až teď, tak gratuluju, zasloužíte si sušenku, nějakou bych vám dal, ale žádnou nemám. A Medaile. těšíme Já se bych u jim vás dal na- takovou tu sebevraždící pistoli nebo injekci nebo něco, kdyby náhodou chtěli. Ale to jsme měli nabídnout na začátku. To jsme měli nabídnout na začátku, na to už je možná pozdě. Ne, to je Nicméně, jenom pro pokud věrný si diváky. myslíte, že ještě není pozdě a vydrželi jste to až sem, pistoli nabídnu u svých dveří, stačí je najít. Dobře, takže vážení diváci, moc krát vám děkujeme za pozornost a na příštím podcastu zase naslyšenou. Naschledanou.